Jsme tu opět s kulturním týdeníkem a poradíme vám, kam se jít pobavit. Dan Bárta a Ilustratosfér vystoupí 10. října v Měšťanské besedě v Plzni. Čeká vás koncert zpěváka s nezaměnitelným hlasem a vynikající technikou zpěvu, prvotřídní hudebníci a ochutnávky z nového alba, které Dan Bárta se svou kapelou právě chystá. Komedia dell'arte s podtitulem Mechanická žena aneb krize identity aneb návrat do dětství je volné pokračování prvního dílu úspěšné improvizované komedie Pražské La Fabriky. Známé postavy se v ní vrací na scénu v novém milostném příběhu plném převleků a vtipných zápletek. V Plzni hru uvede 4. září Měšťanská beseda. Výstava Vítězové představuje příběhy veteránů antiteroristické operace na východě Ukrajiny, kteří v bojích přišli o část končetin, ale neztratili chuť do života. I přes těžká zranění začali nový život, sportují, žení se a vychovávají děti, cestují nebo podnikají, někteří se vrátili do služby v armádě. Výstava ve studijní a vědecké knihovně Plzeňského kraje potrvá do 21. června. Kulturní týdeník je u konce, bavte se a příště zase na viděnou.